Milionů každý den a vykázali víc než miliardový zisk. V červených číslech ale skončila především nákladní doprava, protože po železnici jezdí méně uhlí, oceli i dalšího zboží. 1,3 miliardy korun. Takový byl loni celkový zisk největšího českého dopravce. Na první pohled pozitivní výsledek, na stranu druhou o více než 2 miliardy nižší než v roce předtím. České dráhy mají za sebou rekordně úspěšný rok, který se nesl ve znamení významného zvýšení kvality poskytované dopravy. 100 000 cestujících se díky tomu zvýšil komfort cestování při jejich cestách do práce, do školy a podobně. Jenže aby se České dráhy v černých číslech udržely i nadále, budou muset zřejmě znovu sáhnout ke zdražování. Při posledním zdražování jízdného, které platí od roku 2025, se ceny zvýšily o necelých 5%. Od roku příštího by se podle vedení Českých drah měly ceny navyšovat maximálně v jednotkách procent. Přehodnocujeme, zda zdražovat vždycky v prosinci ke změně jízdního řádu a to zdražení případné vychází z inflace. Všichni vidíme, jak se inflace vyvíjí. Věřím, že z toho cestující ani nevšimnou. Určitě by mi zdražení neodradilo, protože je tam veškerý komfort. Záleželo by, kolik by to bylo asi, ale už teď je to dost drahý. Asi ani ta vyšší cena, pokud by to dávalo smysl, to spojení, by nás neodradila. A já bych jenom hrozně rád apeloval, aby si ty cestující kupovali jízdenky s předstihem, protože potom opravdu ušetří. My vlastně umožňujeme skrz naši aplikaci kupovat s předstihem až 6 měsíců. Ušetřit pak mohou i polovinu ceny. Kromě zdražování na cestující čekají také novinky. Už letos například téměř 150 modernějších a komfortnějších vlakových souprav, lepší připojení k internetu nebo nové dálkové linky. Úplně to nejzajímavější, co v tom letošním roce nabízíme, je náš Baltic Express a to je spojení do evropského Karibiku, do polského trojměstí, kde jsou zejména Sopoty. Jízdenka k moři se tak letos dá s předstihem pořídit od 700 korun. Marek Bruna, Televize Nova. V Česku chybí výpravčí a Správa železnic je neúspěšně schání prakticky po celé republice. O tohle povolání není zkrátka prý zájem a nepomáhají ani vysoké náborové příspěvky nebo další bonusy. Hledá se výpravčí po celé republice. Značka spěchá. Nástup ihned proškolíme. Výplata až 50 000 hrubého. Tak nějak zní nabídka Správy železnic. Výpravčích je málo a nové se dlouhodobě nedaří sehnat. Správa železnic aktuálně nabízí volnou pozici výpravčího asi na 35 místech napříč republikou. Takový malý nábor jsme zkusili udělat i my mezi cestujícími na nádražích a moc jsme nepochodili. Asi ne, asi by mě to nebavilo. Asi si dokážu představit zajímavější práci. Ale ne, to je možná moc velká zodpovědnost. Když se kvůli mě srazily vlaky, to jako asi fakt ne. Já nerad organizuju lidi, takže asi tak, no. Takže by vás to spíš nebavilo? Ne, no já jsem takový spíš jako na samotářský práce. Nepomáhá ani tučný 100 000 náborový příspěvek, ani další bonusy. Pro tuto práci je potřeba středoškolské vzdělání, ale také vlastnosti, jako je odpovědnost, samostatnost, přesnost a odolnost vůči stresu. Nedostatek výpravčích je i proto, že musí držet nepřetržité směny i na takových stanicích, jako je ta v Jihlávce na Jihlavsku, kde už osobní vlak nezastavil 6 let a výpravčí tu jen kontrolují bezpečnost při projíždění vlaků a jejich správné vyhýbání se. Denně jde maximálně o 20 souprav. Stanici v Jihlávce obsluhují 4 výpravčí. Zredukovat počty potřebných výpravčích by pomohla automatizace tratí. Třeba tady v Rantířově na Jihlavsku už se pracuje na zautomatizování celé tratě a výpravčí už tady časem nebudou potřeba. Jenže automatizace stojí miliardy a budování tak jde pomalu a týká se